Rowan Atkinson je Angličan známý zejména jako herec a stand-up komik. Nejvíce ho proslavila role v seriálu Mr. Bean a film s názvem Johnny English. I díky těmto rolím se dostal do několika žebříčků jako jeden z nejzábavnějších herců všech dob. Jako dítě byl třídním klaunem. Během puberty se z něj však stal spíše introvert a příliš se s lidmi nebavil. Rowan je velmi vzdělaný, má dva vysokoškolské tituly. Jeden z univerzity v Newcastlu a druhý dokonce z Oxfordské univerzity, kde vystudoval elektrické inženýrství. Jeho velkou vášní jsou rychlá auta, kterých má hned několik. Mezi ně patří kromě zvučných jmén jako Audi A8 nebo McLaren F1 také česká Škoda Superb. Své vozy často zapůjčuje filmu. Například Aston Martin, který řídí ve filmu Johnny English, je jeho vlastní auto. V minulosti napsal několik článků do automobilových magazínů. Jeden z nich byl recenze na jeho vlastní McLaren F1. Jeho spolužákem ve škole v Durhamu byl bývalý britský premiér Tony Blair. Atkinson byl jedním z hostů na svatbě prince Williama a vévodkyně Kate. Rowan trpí koktáním, proto se často vyhýbá rozhovorům a o jeho životě veřejnost nemá příliš informací. Jeho nejúspěšnější postava Mr. Bean se původně měla jmenovat Mr. White. Tvůrci seriálu zvažovali i další jména různých druhů zeleniny. V roce 2001 letěl s rodinou letadlem nad Keňou, když pilot náhle omdlel. Atkinson se ujal řízení do doby, než se pilot opět probral. To vše se stalo, aniž by měl Atkinson zkušenosti s létáním. Rowan se podílel na psaní scénáře k seriálu Mr. Bean mezi tím, co studoval vysokou školu. Roku 2013 slavil seriál Mr. Bean 25. výročí. Rowan Atkinson na počest tohoto jubilea jezdil kolem Buckinghamského paláce v Mini Cooperu jako Mr. Bean. Doufáme, že jste si tento díl užili. Pokud nás ještě neodebíráte, můžete to nyní napravit. Děkujeme, že jste s námi.